Dobrý den, vítejte u nás na Střelnici v Hovoranech. V dnešním díle si představíme téma, které je v poslední době velmi aktuální a velmi žádané, a to jsou tlumiče. Předem bych chtěl říci, že se v tomto videu úplně nehodláme zabývat tím, který tlumič je nejlepší, nejtěžší a podobně. Já myslím, že takových videí je na internetu spoustu. Někdo se s tím dal práci, my to nechceme dělat vlastně celý znova zbytečně. Stejně tak se nebudeme snažit o to nějakým způsobem zprostředkovat ten zvukový vjem tomu divákovi, protože to prostě je nepřenositelný, to si musíte vyzkoušet naživo, jak to vnímáte, ten hluk a tu účinnost, takže o tomhle to taky nebude. A já bych se chtěl v tomto díle věnovat takovým těm praktickým věcem ohledně těch tlumičů, protože je o tom spoustu věcí, co povídat, a který málo kdo ví a málo kdo si je uvědomuje předtím, než si ten tlumič pořídí. Proč je to tak aktuálně populární téma? Důvod je jednoduchý. Změnila se nám legislativa zhruba před rokem, kdy tlumiče byly dříve zakázaným doplňkem, to znamená něco, co prostě si běžný člověk nemohl pořídit, nebo pouze na výjimku. Ale v dnešní době, podle dnešní legislativy, se ty tlumiče staly zcela legálními, pokud máte zbrojní průkaz. Ty tlumiče jsou zbraní kategorie C, to znamená, nabýváte je bez nákupního povolení, koupíte si ho a jdete si ho pouze registrovat, dostanete k němu normálně kartičku, stejně jako ke zbrani, má to výrobní číslo a všechny náležitosti. A ještě nutné podotknout, že tlumiče není možné používat pro osobní ochranu. To znamená, a není to nanošení, nemůžu nosit pistoli s nasazeným tlumičem a používat ji pro osobní ochranu. A ty tlumiče můžu používat pro sportovní účely, můžu je používat pro lovecké účely, pro hobby střelbu, prostě pro ty ostatní věci, krom té osobní ochrany. Jinak tedy ty tlumiče fungují v režimu zbraní. Ten tlumič je považován na stejnou úroveň jako zbraň. To znamená, má výrobní číslo, výrobce a tak dále, průkaz zbraně. Stejně s ním tak zacházím, stejně ho musím mít uskladněný jako zbraň a stejně tak ho předkládám ke kontrole při prodlužování zbrojáku a tak dále a tak dále. Prostě je to zcela v režii jako zbraň. Já bych ty tlumiče se snažil trošičku rozdělit do různých kategorií a podkategorií, aby člověk, který s těmi tlumičema nikdy nepřišel do styku, maximálně tak za obrazovkou nějakého hollywoodského filmu, což není úplně dobrý příklad, aby se v nich byl schopen trošičku orientovat. A já bych ty tlumiče rozdělil na, řekněme, dvě základní použití. A to je jako tlumič, který opravdu má vytvářet to, že se bude střílet tiše. A potom je to tlumič, který je použitý na ráži, která je nadzvuková, a tam má mít trošku jiný účel. Z toho vyplývá jednoduchá věc, že je třeba rozlišovat ráže na nadzvukové a podzvukové. Jak si jistě pamatujete ze školy, rychlost zvuku je zhruba 330 metrů za sekundu. To znamená, pokud mám takovou ráži, která letí pomaleji pod touto hranicí, tak se jí říká, že je podzvuková. Ta, která letí rychleji, je nadzvuková. Základní princip je takový, že pokud mám tu podzvukovou ráži, tak při tom výstřelu mě dělá největší hluk ten výstřel samotný. Pokud použiju vhodný tlumič, ten hluk odstraním a ta střela už potom letí tiše. Ve chvíli, kdy mám nadzvukovou ráži, tak ta střela letí nadzvukovou rychlostí a ten hluk mě nevytváří jenom výstřel té zbraně, který mě ten tlumič může utlumit, ale potom ten hluk vytváří i samotná střela, která letí vzduchem. Jako příklad si můžete vzít jakékoliv proudové letadlo, které vidíte na obloze, napřed ho vidíte a za ním je ten sonický třesk, to, jak letí tak rychle, že proráží ten vzduch a vytváří ten hluk. To stejný vlastně by vzniklo ve chvíli, kdyby jsme použili
třeba nějakou ráži 223, která letí 1000 metrů za vteřinu, dáme na to tlumič, který nám utlumí hluk toho výstřelu, ale následně bude pořád slyšet ta střela, takže ten výstřel stejně bude slyšitelný. Z toho nám může vyplývat, že aha, takže já tlumiče můžu používat jenom u ráží, které jsou podzvukové? Není tomu tak. Můžu je používat i u těch nadzvukových. Nicméně používáme tam za jiným účelem. Ten účel u těch podzvukových jsme si řekli, to znamená snížení toho hluku až na nějakou, řekněme, slyšitelnou úroveň. U těch nadzvukových se ty tlumiče používají z různých důvodů. Jeden z důvodů je takový, že chrání toho střelce před hlukem. To znamená, zase, pokud si tady vezmeme zbraň v ráži 223 Remington, tak pokud s ní budu střílet bez tlumiče, tak to není bez sluchátek nebo bez nějaké ochrany sluchu moc dobrý nápad. Je to opravdu velmi hlučné, pokud tam mám ještě nějaký kompenzátor, o to horší. Ve chvíli, kdy já tam použiju tlumič, tak můžu střílet bez sluchátek. Pro toho střelce to bude naprosto snesitelné, naprosto v pohodě. Pořád uslyším hluk, který mi dělá ta střela, jak letí, ale pro toho střelce to bude možné střílet bez sluchátek. Zase ideální využití jsou lovecké účely, kdy nechcete chodit po lese ve sluchátkách, nechcete si je nasazovat před výstřelem a potřebujete vystřelit teď hned. Ten tlumič je ideální řešení. Nicméně, ten tlumič nám způsobí ještě další kladné vlastnosti. A to je to, že jednak nám vlastně pochytá veškerý záblesk. To znamená, já ve chvíli, kdy budu střílet v noci nebo za snížené viditelnosti, tak jsem snadno identifikovatelný pro pozorovatele podle toho, odkud se zableskne. Protože ten nespálený prach, který se dostane před ústí, jo, tak zahoří, blablabla, prostě to udělá nějaký světelný záblesk. Určitě znáte u puškových ráží. A tenhle záblesk mě ten tlumič všechen pobere. To znamená, já pro toho pozorovatele v noci budu neviditelný. To je jedna obrovská výhoda, proč se používají ty tlumiče i u těch nadzvukových ráží. A druhá je taková, že já sice slyším hluk výstřelu, ale tím, že jsem utlumil hluk výstřelu té zbraně a jediný ten slyšitelný hluk je ta střela, která nám letí tím vzduchem, tak já utajím zvukově místo toho výstřelu. V praxi. Pokud já budu stát v bodě A a střelec bude stát v bodě B 200 metrů ode mě a on po mně vystřelí, tak já uslyším, pokud mě netrefil, že střílí zleva. Takže se otočím, nebo jsem schopen sluchem identifikovat, odkud ta rána vyšla zhruba. Nicméně, pokud vystřelí s tím tlumičem, tak já sice uslyším ten výstřel, ale nejsem schopen naprosto říct, odkud ten výstřel vyšel. Protože ten hluk, který je tam tvořený, tak vlastně to funguje jako Dopplerův efekt a šíří se to všemi směry. A já nejsem schopen identifikovat, odkud to vyšlo. Z těchto důvodů má tedy tlumič jisté výhody i u těch nadzvukových ráží. Ty výhody jsou nejmarkantnější pro lov a pro vojenské účely. V tom civilním sektoru to až takový velký výhody nejsou, protože vlastně mě z toho zůstane jenom ta výhoda, že můžu střílet bez sluchátek, jenže já můžu střílet tam na střelnici, a na střelnici střílí ostatní lidi bez tlumiče, to znamená, já musím mít sluchátka kvůli nim. Takže mě z toho moc nezůstane. U těch podzvukových ráží je tam ještě ta velká přidaná hodnota toho, že jsem to opravdu schopen utlumit na nějakou úroveň toho, že to je opravdu jako velmi tiché a že v podstatě nemusí být slyšet žádná střelba. Dále bych tlumiče rozdělil rád do dvou skupin. Aby jsme to zjednodušili, bude to skupina tlumičů, které mají nějaké komory, přepážky a v podstatě ten hluk nebo tu
vlnu toho tlaku se snaží zachytit tím, že ji rozbíjí v nějakém členěném prostoru, tvořený nějakými přepážkami, nějakým labyrintem. Ale efekt je takový, že v podstatě ten tlumič je nějakým způsobem spojen s tou hlavní, kde je utěsněn, a má tedy jenom jediný výchozí otvor, a to je na tom ústí. Tudma my nechceme, aby unikal hluk, to znamená ta rázová vlna. A efekt je potom takový, že ten tlumič má tendenci ten tlak vracet i do té hlavně. To znamená, zvyšuje se ten tlak po tom výstřelu a vychází nám část toho tlaku při otevření závěru tím výhozním okénkem a vrací se nám nečistoty do té zbraně, vrací se nám tam teplo a tak dále. Existuje i skupina tlumičů, která má, řekněme, takzvaný jako řízený výtok, kdy ten tlak do toho tlumiče je přiveden do nějakého labyrintu, kde se prodlouží jeho dráha, on se tam různě vrtí a je potom cíleně vypouštěn nějakými otvory, třeba na obvodu toho ústí, směrem dopředu. Tyto tlumiče mají tu velkou výhodu, že nemají tendenci vracet zpátky ten bordel, teplo a tlak zpátky do té hlavně do závěrového mechanismu a případně tím výhozním okénkem směrem k tomu střelci. Tyto tlumiče jsou jako velice sofistikované. Oni jsou potom poměrně náročné na údržbu. Je třeba nějakým způsobem je proplachovat, protože ten mechanismus jejich je dost jako složitý. Není možné to jako mechanicky čistit, takže na to existují různé průplachy a podobně, různé jako chemické věci. A nejběžnější jsou tedy ty tlumiče s těmi přepážkami, komorami, které prostě mají jenom vstup od té hlavně a výstup jednu dírku směrem dopředu. Právě s tou nevýhodou, že nám vrací část toho všeho zpátky do té zbraně. A jaké jsou tedy nevýhody toho tlumiče? Není to vždycky tak jednoduché, že já si nasadím na zbraně nějaký váleček a najednou to bude střílet tišeji nebo tiše a nic jiného se mě nemění. Tak to prostě nefunguje. Vždycky je to něco za něco. Pokud si vezmeme třeba tu ráži 223 Remington, tak u té je to hodně patrné, protože má obrovský tlaky a rychlost. To znamená, ve chvíli, kdy já tam nasadím tlumič, tak ta zbraň se mě mnohonásobně rychleji špiní. Řekněme, že po 100 ranách s tlumičem to vypadá jak po minimálně 1000 ranách bez tlumiče, jak je zašpiněný ten mechanismus. Musím se trošku smířit, pokud nemám teda nějakou takovou vyspělou technologii toho tlumiče, že budu částečně ofouknutý ten střelec. To znamená, že nějaký ten tlak se bude vracet tím výhozním okénkem směrem ke mně. Při nějakých špatných rozptylových podmínkách, jo, kdybych byl v nějaké jako uzavřené prostoru, kde by nebylo žádné proudění vzduchu, tak to může být nepříjemné, že se můžu jako mě začít slzet oči, jo, případně nějaké jako respirační drobné obtíže. A pro tu zbraň to ještě znamená taky to, že se mě samozřejmě nejenom špiní víc ten závěrový mechanismus, ale víc se mi špiní i ta hlaveň. A hlavně se mě ta hlaveň víc ohřívá. Tím, že se mě víc ohřívá a špiní, tak klesá její životnost. A někde jsem četl, že ta životnost v extrému té 223 může být i 1/4. No, takže to není nezanedbatelné číslo. Jde to samozřejmě ruku v ruce s tím použitím. Úplně jiné to bude tak, když budu střílet jenom s tím tlumičem, budu střílet hodně rám po sobě, budu to hodně zahřívat a tak dále, než když si z toho tlumiče dám pár mířených ran, případně pár ran pomalu po sobě jdoucích, tak abych tu zbraň tepelně nepřehříval. Samozřejmě s čím výkonnější ráží ten tlumič spojím, tak to bude mít větší efekt tady toho zahřívání a špinění. Oproti tomu, když si vezmeme nějakou zbraň typicky v pistolové ráži, to znamená 9 mm Luger, jednu, druhou, třetí, čtvrtou, to je jedno, tak
ten rozdíl, nebude to tak markantní, co se týče toho zahřívání té zbraně a případně jako snížení té životnosti té hlavně. Nicméně, bude tam taky zvýšený špínění té zbraně a toho mechanismu. A co je potřeba si říct, je, že 9 Luger není zrovna čistý náboj. Ono, spoustu lidí si to neuvědomuje, pokud to střílí z pistole, na pistoli je krátká hlaveň, končí ústí, všechno letí pryč, maximálně já tak poznám, že zepředu ta pistole černá. Nicméně, u těch dlouhých zbraní a při použití toho tlumiče, těch nečistot je tam opravdu hodně. A ty tlumiče vráží 9 mm Luger jsou hodně zanášeny těmi nečistotami z té ráže. To znamená, je zase třeba vhodné tam používat střely, které mají zaplášťovaný i zadek, tak aby se mě tam neodpařovalo olovo a neusazovalo se v tom tlumiči. Jo, je to veliký rozdíl, jo, jestli použiju opravdu střelu, která je opravdu celoplášťová i ze zadu, nebo použiju střelu, která je FME, celoplášťová, ale má otevřené zadek, kde se mě odpařuje to olovo a opravdu se mě to extrémně špíní jakékoliv ústěvé zařízení. Ať tam bude nějaký kompenzátor na té devítce, nebo právě ten tlumič, který se vždycky hůř čistí, rozebírá, jo, nebo nějak chemicky prostě čistí. Jedno z dalších nevýhod tlumiče je to, že ten tlumič mi může ovlivňovat balistiku. To znamená, já mám pušku, kterou mám nějak nastřelenou, nasadím na ní tlumič a nemusí to vždy chodit do toho stejného místa. To znamená, může se mi měnit nástřel s tlumičem a bez tlumiče. Hodně to závisí na jako kvalitě upnutí toho tlumiče, jeho opakovatelnosti toho upnutí a jeho konstrukci. Může se stát, že ten nástřel s a bez tlumiče je stejný, pokud se to dobře všechno potká a prostě je to dobře udělaný. Ale nedá se na to úplně spoléhat. A další věc, kterou si je potřeba uvědomit, že u různých přirozeně nesubsonických ráží, jako je třeba ta 9, 300 vis pro blackout, a 7.62.39. A já chci střílet tiše s největší pravděpodobností. To znamená, použiju tam subsonickou laboraci. Existují podzvukové 9, existují podzvukové 300 vis pro blackout, existují podzvukové 7.62.39. Ano, ale nemají stejnou balistiku. To znamená, já tu zbraň mám nastřelený s běžným supersonickým nadzvukovým nábojem. Teď použiju tlumič, který mě sám o sobě mění tu balistiku. Použiju jiný náboj s úplně jinou balistikou, takže to bude mít prostě jiný nástřel. Pro nějaký krátký vzdálenosti je to jedno, ale jestli si chci trefit něco na 100 metrů, tak to netrefím, pokud na ten stejný nástřel. To znamená, pokud chci na dlouhých zbraních používat tlumič, měl bych něco vidět o balistice, měl bych být schopen si to někde buď vyzkoušet, abych to mohl přenášet, to znamená, když tam dám tlumič a podzvukový náboje, odhadnu si, že musím střílet o metr vejš, pokud mi to stačí takhle jednoduše, anebo je vhodné použít nějaký zaměřovač, kde se dá klikat, což kolimátory moc nejsou. Kolimátor jste rádi, že nastřelíte a pak na to raději nesahat. Navíc nemáte žádné odměřování té stupnice, víte jenom, že jeden klik je asi tolik. Tím chci říct, že nejvhodnější zaměřovač u takovéhle pušky, třeba to Whisper Blackout, je puškohled, kdy já si na tom puškohledu můžu vynulovat nějaký nástřel, který bude s tou běžnou nadzvukovou municí. Ve chvíli, kdy budu střílet podzvukovou munici s tlumičem, vím, že si kliknu, já nevím, 5 MOA nahoru, jo, 2 MOA nebo MOA doprava a jsem zase ve správném nástřelu. Navíc, pokud budu střílet na 50 metrů, 100, 200, 300, zase se mě mění dost podstatně ta balistika, nebo ne, ten nástřelný bod, kde u všech těch podzvukových ráží mě to hodně padá. Takže já pokud chci střílet na dálku s tou podzvukovou ráží, tak musím být schopen řešit trochu tu balistiku. A to nejlíp vyřeším vždycky na puškohledu. Ještě abych se vrátil trošku k rozčlenění těch tlumičů,
tak jak jsem řekl, nejpoužívanějším jsou ty, které mají přepážky, různé komory a tak dále, labirinty, ale veškerý tlak uniká buď dopředu nebo dozadu tím vstupním a výstupním otvorem. Existují i tlumiče, které jsou poměrně jako jednoduché a jsou takzvaně jako průstřelové. To znamená, v běžných tlumičích třeba proráží 9 mm, ta průchozí díra v tom tlumiči, která je skrz, je třeba 11 mm. Jo, nemyslete si, že ta díra je jako je jenom o malinko větší. Za prvý není proč, ono už není třeba, aby ta střela tam těsnila a je tam obrovský riziko toho, že ta střela se potká s nějakou tou přepážkou za letu. Jo, kvůli tomu usazení toho tlumiče. O tom si řekneme později. A nicméně existují tlumiče, které mají prostřelitelnou přepážku. A tady máme k dispozici na ukázku jeden originál sovětský tlumič, který funguje vlastně na principu toho, že má nějaký jednoduchý přepážky, ale zároveň má jednu prostřelitelnou přepážku. Ta je tvořená z takového puku tvrdé gumy, kterým vlastně ta střela se procpe. Co to má za výhody a nevýhody? Výhoda je zjevná a ten tlumič je o něco menší, lehčí, nemusí mít tak šílený labirint, protože to těsnění prostě je zaručený tou prostřelitelnou přepážkou. Ten tlumič je poměrně dost účinný, tím, že je opravdu těsný, tím, že ta střela pronikne nějakou gumovou přepážkou. Ale samozřejmě má i tu nevýhodu, že má nějakou velmi omezenou životnost. Ta gumová přepážka má životnost v řádu stovek ran a je třeba i zase vyměnit za novou. Záleží to zase na konkrétním použití, jo? Jak budu rychle střílet, jak to budu přehřívat a podobně. Nicméně i tenhle tlumič s tou prostřelitelnou přepážkou patří do té kategorie, kde právě ty plyny se hodně vrací do té hlavně, jo, a znečišťují tu zbraň. Ono takový jako příklad, který je třeba si jako uvědomit, je, že když si vezmu zbraň v ráži 300 Whisper Blackout, tak to má vlastně přirozeně subsonickou a supersonickou laboraci. Pokud použiju ty silný nadzvukový náboje bez tlumiče, tak ten odběr plynů a ten mechanismus je nastavený tak, aby mě přebíjel. Pokud bych tam dal ty podzvukový slabý náboje, tak už by to nepřebíjelo samo o sobě, nebo by ten systém musel být nějaký přepínač a podobně. Ale ve chvíli, kdy já tam dám tlumič, tak se mě ten tlak natolik zvýší, že mě to opět zase funguje tak, jako s těma silnýma nábojema. Jo? A to je právě daný tím, že ten tlumič vrací hodně toho tlaku zpátky do té hlavně, nebo ho tam drží po delší dobu, řekněme. Takovou úplně solo skupinou, bohužel tady dneska nemám k dispozici žádnou zbraň na ukázku s tím tlumičem, jsou tlumiče používané na pistolích. A na těch pistolích je to trošku kategorie sama pro sebe, je potřeba si zase uvědomit jednu věc. Ve chvíli, kdy mám pistoli, kterou má dynamický závěr, typicky jakákoliv malorážková pistole nebo 765 Browning, tak já tam můžu našroubovat ten tlumič, ta ráž je přirozeně podzvuková a střílím a funguje to. Nicméně, pokud ten tlumič použiju na nějakou výkonnější ráži, která má uzamčený závěr, typicky poklesem hlavně, to znamená v podstatě kterákoliv zbraň v 9 mm Luger, nebo skoro každá, tak by to nefungovalo. Já nemůžu prostě jenom na hlavě našroubovat tlumič a všechno funguje. Ono se tam změní dost věcí u té zbraně a tlumiče, které jsou udělány pro tady ty samonabíjecí zbraně s uzamčeným závěrem, mají ještě takový pístový mechanismus. Funguje to tak, že jakmile ta střela se dostane do toho tlumiče, tak ten tlak plynů se dostane do první pohyblivé komory toho tlumiče, v které je píst, a ten píst nakopne tu pistoli, nebo respektive tu hlaveň směrem dozadu. Tím jí hrozně pomůže v tom odemčení toho cyklu, aby ta pistole byla schopna odemčit závěr a zopakovat ten samonabíjecí cyklus. Pokud já tam použiju tlumič, který mám na pušku
a jenom ho přešroubuju přes nějakou přechodku, nebo pokud tam mám stejný závit na pistoli, tak to nebude fungovat. Jo, takže tohle zase potřeba určitě zvážit, že pokud máte doma Evo, jo, nebo nějakou devítkovou karabinu a máte zároveň ČZ-u, pistoli nebo Glocka, jo, a myslíte si, že jedním tlumičem v podstatě pokryjete v obě ty svoje zbraně ve stejné ráži. Není tomu tak. Tak jedna hodně důležitá věc, kterou si ještě řekneme, je systém upnutí tlumiče na hlaveň. Ten systém obvykle je na závit. Typicky tato zbraň mám hlaveň zakončenou závitem. Ten tlumič má ten patřičný závit a já ten tlumič prostě jenom našroubuju na tu hlaveň. Je to takový nejjednodušší, nejpoužívanější řešení. Problém ovšem je takovej, že za prvý to teda dlouho trvá, než to nasadím a sundám, ale hlavně problém je v tom, že ty závity mají různé tolerance. Nemusí to tam tak moc dobře perfektně lícovat a ty závity mají tendenci se polvolovat při střelbě. V extrému, pokud mám hodně volný ten závit a mně se to povolí při střelbě a já si toho nevšimnu, tak může dojít k destrukci toho tlumiče. Protože ten tlumič se najednou o tolik vyosí na té hlavni, že právě pokud je tam malej přídavek na tom průměru, že jak jsem říkal, že v devítce ta díra je třeba aspoň jedenáctka, jo, že to je o 2 mm větší, tak pokud by tam byla třeba jenom 9,5 a bylo by počítáno s tím, že to je perfektně souosí, tak ve chvíli, kdy se mi to povolí a ten tlumič se mi má tendenci jako svěsit na tom závitě, který prostě není jako pevný spoj nějak, pokud se povolí, nebo souosej spoj, tak ta střela potká nějakou přepážku. Ta přepážka tu střelu může natolik vychýlit, že ta střela se tam převrátí a vymlátí ten tlumič ven. Jo, nebo prostě to se jako stává relativně často, jo, že pokud si někdo nevšimne toho, že se mu to povolilo, takže zničí ten tlumič tím, že prostě mu tam začnou se shromažďovat střely a zvyšovat jeho váha. Tedy upnutí tlumiče na hlaveň pomocí závitu je sice na jednu stranu velice jednoduché. Má to tu výhodu, že třeba jako tady český výrobce B-Silent dělá tlumiče s nějakým velikým závitem, kdy prodává milion přechodek. Jo, ten tlumič má takhle veliký závit a oni vlastně prodávají milion přechodek na různý zbraně. Takže já pokud budu mít v devítce devítkový tlumič, budu mít tři různé devítkové karabiny, nakoupím si na to různé adaptéry, podle toho, že každý výrobce tam má jiný závit, většinou, bohužel to prostě není úplně nějak standardizovaný, tak já potom ten jeden tlumič použiju na spoustu zbraní. Nicméně, ano, tohle je velká výhoda, ale nevýhoda, jak jsem předestřel, je ta pomalost toho upnutí a ta možnost toho ten tlumič vážně poškodit, ne-li zničit, tím, že si nevšimnu toho, že se mi to povolilo. Další praktickou nevýhodou je to, že ten závit se mi může zakarbonovat, zašpinit. To znamená, je potom problém to z té hlavně sundat. Já musím to povolit nějakým klíčem. Nebo se mi stane to, že by to tam mohlo zareznout a podobně. Jo, tím, že já to furt sundávám z toho závitu, tak ten závit to nějakým způsobem můžu poškozovat tím, že je zanesený těma nečistotama. Takže to zase má nějakou, řekněme, omezenou životnost toho použití, i když to je samozřejmě už jako extrém. Dalším možností upnutí tlumiče na zbraň jsou různé bajonetové mechanismy. Tady typicky Heckler Koch MP5, tlumič Brigger Tomet. Princip toho upnutí je v tom, že na té hlavní je originál z výroby takový trilog, jo, tři takové výstupky a ten mechanismus toho upnutí spočívá v tom, že já to nasadím na hlaveň, zamáčknu, pootočím, jo, tady asi 30 stupňů a dotáhnu. A ono to na té hlavní nedrží na závitě, ale drží to za ty tři zuby.
za které se to jako dotáhne. Je to trošku šikovnější v tom, že nepoškozuju nějaký závit na hlavni, to znamená, nemůžu úplně zničit tu hlaveň, ale samozřejmě je tady pořád závit v tom tlumiči, který se mi pořád může povolit, ten tlumič svěsit, jo, vyosit, a, nebo prostě můžu poškodit ten závit při tom povolování a utahování, jo, pokud je to znečištěný, jo, není to namazaný a podobně a podobně a podobně. Těchto systémů různě nasazovacích na nějaký mechanismy a dotahovaných různými krátkými nebo dlouhými závity je bambilion. Typicky jsou proto AR-15. Spoustu firm vyrábí tlumiče na klasický birdcage, což je takový ten tlumič plamene na AR-15, takový tak lícka, kdy ona má tam takové dva zápichy. A existují prostě různý upínací systémy, kde se ten tlumič tam nasune, a tam se takový dva háky zastrčí do těch zápichů, zase se to přitáhne. Něco podobného prakticky na tady tom Triloku, akorát, že to není o ty tři zuby, ale je to o ty zápichy v tom tlumiči plamene. Většinou ale se ty tlumiče moc neobejdou bez nějakého toho dotahování, protože žádný ten systém není jako super extra dvakrát přesnej, a potřebuju to tam nějak jako dotáhnout, aby to na tom nelítalo. Potom je tady ještě řešení bez závitu, kdy ty tlumiče jsou na různých rychloupínácích. Typicky tady VR používá jejich systém Trilog, kdy na tom ústěvém zařízení mají takovýhle tři zuby. A ten tlumič má mechanismus, kdy já ho tam nasadím, zasunu dozadu pod pružinou a pootočím, jo, asi o 30 stupňů. A ten tlumič tam drží. Pokud ho chci sundat, zatlačím, pootočím, sundám. Ty zuby jsou asymetrický z jednoho prostého důvodu, aby ten tlumič tam byl vždycky osazený stejně. Jo, abych já ho jednou nedal tak, po druhý o 120 stupňů jinak, aby tam vlastně vždycky chodil stejně. A já pokud si na to prostě udělám nějakou balistiku, já zjistím, jak mi to chodí prostě s tlumičem víc nahoru, dolů, doleva, doprava, nebo pokud mi to vůbec chodí jinam, tak aby tam byla opakovatelnost toho. Jo, takže ten tlumič se tam vždycky dá stejně. Ten systém je strašně blbůzdornej v tom, že prostě tady nepoškodím žádný závit, nasadím, jo, sundám úplně jednoduše. To znamená, je tady velká výhoda toho rychlosti, toho upnutí toho tlumiče. Jo, funguje to jak na ten tlumič plamene, tak na tady je zase třeba jiný tlumič plamene. Jo, tady to máme na kompenzátoru, jo, takže můžu to mít i prostě plnohodnotný kompenzátor. Střílet s tou zbraní běžně bez tlumiče, a když už si chci dát pár ran s tlumičem, tak si tam dám tlumič a vystřelím se. Vždycky má něco svoje výhody a nevýhody. Samozřejmě tady nějakou nevýhodou je to, že ve chvíli, kdy já tam mám třeba právě ten tlumič, teda ten kompenzátor, tak pokud to vystřelím jako hodně ran, tak ten karbon a ty nečistoty, které jsou odváděny tím kompenzátorem do stran, tak se mě nalepují v tom vedení toho tlumiče vevnitř. A já mám potom problém vlastně s tím tlumičem pootočit, protože musím jako utrhnout ten bordel. Jo, není to nějaký zásadní problém, jo, akorát je potřeba myslet na to, že jednou za čas je to potřeba fakt jako sundat a nasadit, aby se ten bordel s tama dostal pryč. Jo, pokud bych to prostě nesundával vůbec, jo, tak to tam prostě přilepím tím bordelem, že budu mít potom problém chvilku to jako rozchodit ten mechanismus, abych utrhl ten bordel a byl to schopen tam dát. Jo, ale já si nemyslím prostě, že ten tlumič tam má smysl mít jako nějakým způsobem dlouhodobě. Alespoň jako u výkonných puškových ráží. Loučíme se s vámi, pokud se vám dnešní díl věnovaný tlumičům líbil. Můžete si k nám na střelnici přijet se zbraní zastřílet, případně si je zakoupit. Budeme se na vás těšit.